Okolí západočeských hranic se může pochlubit krásnou přírodou a několika unikáty. Nacházejí se tu například perlorodka říční, vzácné druhy rostlin a už několik let se sem pravidelně vracejí hnízdit černí čápy. První informační tabuli najdou turisté přímo ve městě a odkazuje na nově zrekonstruované Masarykovo náměstí. Jednou ze zastávek je obec Trojmezí, kde údajně překročila americká armáda 14. dubna 1945 jako první hranici České republiky. Za pozornost stojí i Trojstátí, místo, kde se setkávají hranice tří států – Česka, Bavorska a Saska. Na tomto místě se také koná pravidelné letní setkání sousedů z obou stran hranice.